Jo, moje první reakce na pozvání byla, nedáme to až na podzim? Nějak jsem měla pocit, že to, že bych si ještě od toho dala kousek odstup. A, no, ale nakonec to dopadlo takhle. Já vůbec nevím, na co se mě bude ptát. Říkala jsem si, že od minula, to je 6 let, co jsem tady byla naposledy. A pamatuju si, že jsem šla do toho s tím, jakože teď musím říct tohle, že máme turné, že prostě máme nový single a kapela tohle. A pak se vlastně tady z toho nic neřešilo a já jsem jako odcházela domů, říkám, ježišmarja, teď já jsem to vlastně vůbec neřekla, co jsem chtěla, tak jsem si říkala, že dneska do toho půjdu s tím, že vůbec jako vlastně nevím a že to budu brát, jako když jdu prostě s nějakým známým do kavárny. Jo, takhle, no vidíte to. A já tím, že jsem se na to vůbec jako nepřipravovala a říkala jsem si, absolutně jako nepotřebuji sdělit nic, prostě jdu si popovídat, tak vůbec nevím otázku, na co by se mě mohl zeptat. Mohl by se mě třeba zeptat, o čem je ta písnička, kterou budu zpívat. A to bych zrovna ráda řekla, protože to je pro mě taková nejniternější písnička, která na té mojí desce Home vyniká v tom, že jsem ji jedinou napsala jako máma, že je věnovaná mojí dceři a je to o tom, jak je člověk zranitelný, když intenzivně miluje. Já třeba skládám písničky u piana po nocích, takže většinou pracuju, když moje dcera usne, tak to se jako dá zvládnout. Nemůžete jako dlouhodobě chodit spát ve 2 nebo ve 3, protože to vstávání v těch 7:30 prostě je nekompromisní a nemůžete posouvat budík, protože to vaše dítě už se posunout nedá, ale dávat si, jako musím trošku to regulovat, ale prostě pracuju zkrátka v noci, protože se mi tak dobře pracuje a tím pádem se to dá skloubit. Noce na anděl je vedle mýho piana a vedle mýho mikrokorga, takového synťáku, na který jsem skládala tu desku. A tam si myslím, že prostě patří, protože je to hudební cena a je za to, co jsem vlastně vyráběla u toho stolu s těma pianama. Tak já mám ještě něco jiného než tuhle košili na sebe, to je přejezdový outfit, ale já už jsem taky trošku vlastně nějak... Že jo, to je 6 let, co jsem tady byla, takže od té doby se stalo spousta věcí a inspirují mě jiné věci než před těma 6 lety a jiné knihy a jiné filmy a teď třeba mě fakt nadchla kniha od Patty Smith, to už je teda 3 roky. A na základě tohohle třeba nákopu, jako téhle knížky, jak se tvoří v New Yorku v 70. letech, jsem vlastně začala dělat celou tu desku Home, která je domácí a tím, že to je celý domácí, tak vlastně už jako já taky nechodím doma, prostě v růžový sukni a teda v růžový sukni s kšandama třeba, prostě chodím jinak, tak teď i to oblíkání jako je v procesu s mojí osobností. V Karlových Varech budeme na skvělém festivalu Fingers Up, kde je i velký bazén, což si myslím, že v nějakém divokém počasí je veliký lákadlo. Budeme hrát v Domažlicích, budeme hrát... Ježíš, já si to všechno nepamatuju, ale mám to na stránkách a na všech Facebookích a Instagramech to taky projede, tato informace. K podivu docela v pohodě, dala bych si nějaký drink, ale vlastně jako dobrý, no. Uvidíme, až tady budu stát vzadu a teď bude jako tak jde na pódium, tato stá, já třeba trošku budu nervóznější, ale teď jsem v pohodě. Vždycky přijde srandovní, já když toho pana Krause vidím, tak on je vždycky menší, než jsem si myslela. Ale to já mám asi taky, jako, ale vždycky ho vidím a říkám si, tak on není o tolik vyšší, tak to snad nebude problém dneska.